Takže ahoj, vítám vás u nového videa a tohle video je o tom, že budu mít led, jsem si včera dělala normální bílej prostě voda a šťáva včera, jenom jedné, ten ochutnám. Mám tady noviny, abych to, že to studí, takže jdu pro ten led, uvidíme. Jenom přijdu za chvilku o linku, jo? Ne, to bude. Už jsem tady a mám tady ten led. Červený, který chci mít. No, takže snad to bude v pohodě. Takže jdeme ochnat tenhle ten. Jdeme na to. Jde vyndat, je pěkně tvrdý. Počkejte minutu, musím si to udělat. Jsem zpátky, tady mám kousek ledu, jdem na to. Já se bojím. Já mám to ví, úplně výborný je to. Akorát, že to je strašně studený. Jako kdybyste měli ve skleničku v tom pronouštěv. Dali jste to tam nezal. Nechali to tam noc. Po aspoň tak 40 minut. 50. A úplně by to bylo zmrzlý. A no, tady bílý. Takže je to moc dobrý. Když tak tohle video zkuste taky a doufám, že vás pobavilo. Nebylo to moc dlouho, bylo to 2 minuty 29 a tak. Takže doufám teda, že se vám to líbilo. Když tak v případě dávajte like, když se vám když tak napíšu do popisu, abyste to zkusili, vám tam napíšu, nebo prostě něco vám napíšu. Takže čau a mějte se.